Estamos encantados de estar en la ciudad de Pilsen, Ciudad Cultural Europea 2015, y la verdad que la acogida ha sido increíble. Y estamos pues muy contentos de participar en esta gran actividad cultural. Dnešek je velký den. Loutky Karls de Fock jsem znal dlouho jenom z videí. Měl jsem šanci je vidět na jaře v Alicante a teď jsem velmi rád a velmi šťastný, že tady za mnou se ty loutky budujou a že je dáme dohromady 5 dní s nimi budeme zkoušet, abychom potom připravili krásné představení, doufejme nejenom pro plzeňské návštěvy.